Krásné odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního webináře na téma parametrické modelování s novým OpenAPI rozhraním Vestia Engineer 19. Mé jméno je Jaroslav Brož a jsem produktový manažer zodpovědný za datovou výměnu BIM a OpenAPI. Ještě než se budeme věnovat dnešnímu webináři, tady je několik rad, jak používat GoToWebinar. Během celého webináře je váš mikrofon vypnut, avšak můžete klást otázky díky možnosti boxu, který se jmenuje Questions. Napíšete otázku a na otázku dostanete odpověď. To se postará můj kolega Adam. A ještě jedna z možností, kterou na tomto webináři máme, je možnost stáhnout si prezentaci, která je během dnešního webináře použita. Jakmile webinář skončí, webinář je nahráván a bude zveřejněn na oficiálním kanále firmy Scio. Proběhlo již několik webinářů, které se týkají Scio Engineer, který nedávno vyšel, a jednotlivá témata, která se váží ke Scio Engineer, jsou zobrazena na tomto slajdu. Byl obecný webinář, co je nového, byl webinář, který byl zaměřen na betonové konstrukce. Dnešní webinář je zaměřen na interoperabilitu a webinář, který bude ještě v angličtině, je zaměřen na kompozity a na ocelové budovy. Dnes se tedy budeme věnovat interoperabilitě a API. V názvu webináře je uvedeno parametrický návrh. Co tím myslíme? Myslíme tím to, že ten návrh je založen na matematických vztazích mezi parametry a nebo elementy. To znamená, že vlastně to modelování je prováděno spíše algoritmem než přesným modelováním, jak ta daná konstrukce vypadá, ale je vedeno nějakým úmyslem modelovat vztahy, které mezi sebou ty jednotlivé prvky mají. Zde na obrázku je jeden z příkladů, kdy jde o nějaký obloukový nosník, který je sparametrizován. Parametrizováno je jeho rozpětí a zepětí toho oblouku. A v rámci toho parametrického návrhu je vždy potřeba vlastně dosáhnout nějakého cíle, nebo ten návrh je založen na nějakém cíli. Můžu se snažit o to, aby ta konstrukce měla nějak minimální hmotnost, minimální cenu, nebo aby konstrukce byla schopna přenášet maximální možné zatížení tak, aby byla plně využita. V případě, že se věnuji modelování nějakých membrán, tak vlastně mým cílem toho návrhu je tak, aby v ty membrány měly minimální vnitřní energii, to znamená, provádím návrh pomocí hledání tvaru, no, vlastně form findingu a tak dále. Čili ten parametrický návrh je vždy spojen s tím, že modeluji vztahy mezi prvky. Ten návrh je řízen nějakým algoritmem a vždy jdu za nějakým cílem, který tím návrhem chci postihnout. Pro to parametrické modelování se začalo vlastně využívat ty takzvané grafické nebo vizuální programování. Zde na obrázku je vidět sejmutá obrazovka s nástrojem, který se jmenuje
Grasshopper, což je část programu Rhinoceros. Funguje to tak, že mám nějaké plátno, na to plátno umisťuji jednotlivé komponenty, nějaké krabičky, které vždy mají nějaký význam, například definují nějaké body nebo křivky, a tím, že ty jednotlivé krabičky propojuji, tak určuji, jaký vztah mají mezi sebou. Z jedné strany je výstup a z té druhé strany potom je vstup. Většinou tedy zprava je výstup, zleva je vstup. A to, jak ty krabičky pospojují, definuje ten vztah mezi nimi. Ty jednotlivé komponenty mohou i obsahovat nějaké kousky kódu, které potom provádí nějaké další akce. Tady jsou nějaké příklady aplikací, vlastně, které umožní takovéhle grafické skriptování. Vlastně poprvé, kdy se to použilo, nebo kdy to bylo použito, použil to architekt Frank Gehry, který vlastně začal graficky skriptovat v aplikaci, která se jmenuje CATIA Digital Project. Ta nejznámější, tu, kterou už jsem já na začátku jmenoval, to je Rhino a Grasshopper, který je teď už i využíván například aplikacemi jako Tekla Structures anebo například Archicad. Autodesk vyvinul vlastní platformu, která se jmenuje Dynamo. Naše sestra v Němeček Group Vectorworks vyvinula svoji proprietární technologii Marionet a sestra v Němeček Groupu Alplan začala vytvářet technické preview, které je založeno na jejich Python Paths a vlastně umožňuje také vizuální programování. Čili v současné době se objevuje jakýsi trend, který se zaměřuje na nějaké grafické a vizuální programování. My jsme si vybrali Grasshopper z toho důvodu, že jde o jednoznačně nejoblíbenější nástroj, který je na trhu a je používaný stavebními inženýry. Obsahuje nějaké takzvané nativní součásti. Vlastně ty součásti jsou na definici geometrie, na definici vstupů. Umožňuje tvorbu skriptovaných komponent. A existuje nějaká rozsáhlá komunita, která vytváří jednotlivé addony, jako je Karamba pro strukturální analýzu, Kangaroo pro fyzikální procesy, jako je například oslunění a nějaké další fyzikální procesy, Galapagos pro genetickou optimalizaci. Tady teď probíhá optimalizace nějaké konstrukce, která je řízená takzvanou informovanou geometrií, kdy například velikost otvorů závisí na vnitřních silách. Tady se hledá nějaké optimální rozložení sloupu na základě nějakých parametrů a zde potom je vidět výsledek toho algoritmu a mělo by to reprezentovat to, že v podstatě, kdyby to navrhoval člověk, tak to navrhne nějakým způsobem, když to ten algoritmus potom je schopen vlastně vytvořit i nějaké takovéhle na první pohled prapodivné konstrukce, ale vlastně ty konstrukce nejlépe vystihují ten cíl, kterého má být potom dosaženo. A jak jsem říkal, vybrali jsme si Grasshopper a jako jeden z projektů naší garáže jsme vyvinuli plugin, který se jmenuje Koala. Koala umožňuje, to je to skriptovaná komponenta Grasshopperu na základě jazyka VB.NET, umožňuje buď přenos modelu, to znamená definované geometrie v Rhinu sparametrizované v Grasshopperu a volně, pardon, plus volitelně nějaká přídavná data, to znamená definované podpory, definované materiály.
extrahuje to informace z Grasshopperu a tyto extrahované informace odešle do SCIA Engineer přes XML soubor. Ve SCIA Engineer potom je možné dál nějakým způsobem pokračovat. Nebo ještě existuje varianta, že přímo z toho Grasshopperu jsem schopen spustit analýzu a načíst zpátky výsledky. To je založeno na našem nástroji SAXML, kde já si jsem vlastně schopen pustit SCIA Engineer, říct jednoduchým zápisem v příkazové řádce, který typ výpočtu chci pustit, co, jaký vlastně soubor potom na konci chci vygenerovat. Tady to je TXT kvůli extrakci potom výsledků. A dál potom ty výsledky toho konečně prvkového výpočtu můžu potom použít jako nějaký vstup do nějaké třeba další optimalizace. Čili tohle je vlastně náš takový projekt, který jsme udělali ve SCIA Garage. Pokud byste si to chtěli vyzkoušet, stačí navštívit naše Resource Centrum. Tady je potom odkaz na garáž a zde potom je volně ke stažení právě ten plugin Koala, kdy je zde nějaký krátký popis, co všechno podporuje, jak s ním zacházet, historie verzí a možnost si tento nástroj stáhnout a potom dále s ním pracovat. Já se zpět vrátím do prezentace. Během tvorby toho pluginu tak jsme začali přemýšlet o tom, že by bylo fajn mít vlastně nějaké API, přičemž API, co to vlastně je? Je to nějaká sada nástrojů, funkcí nebo procesů, metod, které by nám umožnily z jednoho vlastně programu komunikovat s nějakým druhým programem. Tady na obrazovce vidíte i nějakou definici, která poskytuje Wikipedie, čili je to nějaké rozhraní na předávání informací. Jedno proč, nebo tu jednu z našich motivací jsem vám již řekl, je to taková vlastně naše interní motivace, kterou jsme zjistili právě během té práce na tom pluginu Koala. Další je, pokud si představíme, že bychom měli vytvářet nějaké složité rámové konstrukce a nějak je optimalizovat, jako je například tento tvar konstrukce, kdy tato část pochází, ten snímek je z Raina a potom tenhle snímek už je vlastně, jak vypadá ta konstrukce po přenosu do SCIA Engineer. Je to reálný příklad od této firmy, která se zúčastnila i naší soutěže uživatelů v roce 2013, což je nějaký taky vlastně první pilot o používání takovýchhle propojení. Chtěli bychom zároveň s tím Open API nabídnout našim klientům možnost posílit si inženýr mimo jeho zaměření. Například to právě lze demonstrovat na propojení s Grasshopperem, kde jde o nějaké parametrické modelování nebo nějaký generativní návrh. Můžeme to spojit i s Dynamem nebo s nějakými dalšími aplikacemi třetích stran, kdy je potřeba nějakým způsobem přenést data z jednoho programu do druhého programu, nějak s ním zacházet, nebo například vytvářet nějaké posudky nebo nějaké návrhy například materiálů, které SCIA Engineer nepostihuje. Například sklo nebo nějaké další materiály, čili možnost mít prostor, jak vytvořit nějaké další věci mimo SCIA Engineer. Zároveň s tím je spojena jednoduchá rozšířitelnost a
V neposlední řadě jsme chtěli unifikovat nějaká API, které jsme měli z minulých let a byly založeny na nějakých starých technologiích, tak aby vlastně šlo to API velmi jednoduše použít. Jedním z příkladů, které lze také demonstrovat a je spojena s parametrizací a s nějakým parametrickým návrhem, je například chladicí věž, kdy já na nějakém základě mám vytvořen parametrický model, jehož prvky jsou průměr té dolní podstavy, průměr horní podstavy, výška té chladicí věže. Může tam i parametrem být například velikost zatížení větrem, které jsem také schopen nagenerovat, čili dokážu sparametrizovat model, vytvořit vlastně ten model v nějakém nástroji, například Excelu, ten model dostat přes OpenAPI do SCIA Engineer, provést lineární výpočet. Tady vidím výsledky lineárního výpočtu, kdy jde o působení větru zleva na tu chladicí věž. A na základě potom těch výsledků já se mohu dál rozhodovat, zda ty parametry té chladicí věže jsou takové, aby byla vlastně schopna přinést nějaké zatížení, které na ní působí. Nebo mi může jít o to, že mám nějaký most ocelový, například jako je zde, je to třeba na nějakou technologii, mám to sparametrizované a teď to potřebuji projekt od projektu měnit, čili je to také výhodné, že vlastně to OpenAPI dokáže produkovat modely, s kterými je potom možné pracovat. Bavíme se o OpenAPI. Otázka vlastně může být tím, co vlastně z našeho pohledu to je. Je to, my tomu říkáme, přátelské API, které je založené na moderní technologii, protože jsme si říkali, že také jednou může nastat den, kdy na jednom počítači já ten model vytvořím a na nějakém jiném počítači, někde v druhé polovině světa to bude spočítáno, protože tam bude to cloudové centrum, kde poběží všechny ty výpočty. Čili aby ta naše technologie právě i tohle umožňovala, tak jsme chtěli to mít založené na moderní technologii. Chtěli jsme mít rozhraní, které pracuje s různými programovacími jazyky, ať už to je C#, VBA.NET, Python, PowerShell, cokoliv, jakýkoliv jazyk si dokážete představit. A v tuhle chvíli mě by zajímalo, jaký z těchto jazyků, které jsou zde uvedeny, vás nejvíce vlastně zajímají, nebo jste s nimi nejvíce seznámeni. Já ještě nechám chvilku běžet to hlasování, pak se podělím s vámi o výsledky. Zatím je všechno ve prospěch Pythonu a C# si nevybral skoro nikdo, tak posledních několik vteřin. Tak a se s vámi podělím o výsledky. Čili nejvíce hlasů v téhle naší mini anketě získal Python, který byl potom následován jazyky, které nebyly uvedeny v seznamu, a na třetím místě se umístilo VBA. Já vám děkuji za to, že jste v naší anketě hlasovali. A budeme pokračovat dále v té prezentaci. V tom OpenAPI by také měly vlastně být obsaženy metody, které jsou
srozumitelné už podle svého názvu. Tedy pokud chci vytvořit uzel, tak by ta metoda měla být pojmenována tak, abych z toho pochopil, co ta metoda bude vytvářet. Pokud chci vytvořit nosník, opět by to mělo být pojmenováno srozumitelně. Jaká vlastně je současná sada funkcí, které já v OpenAPI mohu použít? Moje prvotní věc, která vlastně je potřeba udělat, je, že potřebuji mít možnost otevřít a uložit SCIA Engineer projekt. Tady vedle té možnosti vlastně vůbec SCIA Engineer pustit, také se hodí mít možnost importovat nějakého prázdného projektu, který proto naše OpenAPI je potřeba vlastně vždy tak buď importovat, anebo aktualizovat model ze souboru, ať už je to soubor IFC, XML, ať už je to soubor vzniklý exportem z Revitu nebo z Tekly, anebo ať už je to nějaký stávající projekt vytvořený ve SCIA Engineer. V případě, že jsem do toho projektu nic neimportoval nebo neaktualizoval, tak mít možnost vytvořit využít předdefinovaný materiál z Eurocodu tím, že mi stačí definovat jenom jeho jméno, a vlastně jeho třídu, mít možnost vytvořit nebo použít průřez, který je například z knihovny ocelových prvků, nebo mít možnost vytvoření parametrického průřezu, například obdélníku s parametry, nebo například nějakého kruhového profilu na základě určení jeho průměru. Mít možnost vytvořit 1D, 2D prvek, vytvořit podpory, vytvořit zatěžovací stavy, zatěžovací skupiny, ty potom naplnit zatížením, být schopen vygenerovat síť, spustit lineární výpočet a získat výsledky té lineární konečně prvkové analýzy. Tohle tady je sada funkcí, které současné OpenAPI umožňuje otevřít projekt, vytvořit materiál, vytvořit průřezy, prvky a ten projekt spočítat. Aby ten start pro všechny ty uživatele byl co nejméně bolestivý, tak jsme vytvořili dokumentaci a příklady, malé příklady použití vlastně rozhraní OpenAPI byly publikovány na veřejném úložišti GitHub a popis vlastně OpenAPI celého toho rozhraní je dostupný v helpu SCIA Engineer pro verzi 19. Já pokud se vrátím do mého webového prohlížeče a začnu s helpem, tak tady přibyla položka, která se jmenuje OpenAPI. Tady je uvedeno ve stručnosti, o co jde, na co vlastně to může být použito, nějaké informace o jazycích co s nimi, z kterých technologií se to skládá a potom odkaz na technickou dokumentaci, která obsahuje podrobný popis vlastně jednotlivých těch tříd a jejich členů se vším, co je vlastně potřeba, abych byl schopen použít metody a ty metody a třídy. A v případě potom kliknutí na ten link, který mě zavede do těch GitHubových repozitářů, tak v případě té ankety nejvíc hlasů dostal Python. Podíváme se tady na ten příklad té jednoduché konstrukce. V Pythonu mám tady vše, co je potřeba pro to, abych já nastavil to prostředí.
To znamená, musím mít nainstalován CI Engineer, musím mít nějakou instalaci Pythonu, nejlépe tady 3.7, abych potom mohl nějakým způsobem jednoduše. Nedokáže najít český ekvivalent, inkludovat DLL toho OpenAPI, tak potřebuji balíček, který se jmenuje PythonNet, potom samozřejmě i na nějaké další práce je to vhodné. A potom tady je krátká ukázka toho kódu, který já potom potřebuji provést, aby jsem přidal referenci na jedno DLL, které je právě spojené s tím OpenAPI. A na posledním místě potom se vyskytuje, co dělat, když se dostanu do nějakých potíží, například při pádu toho skriptu, tak abych odstranil všechny možné problémy, které by se mi staly, kdybych něco na pozadí nechal běžet. Čili nějaké stručné čtimně. A potom je tady jednoduchý vlastně Python script. Pokud já si ho stáhnu, můžu to potom používat ve Visual Studio, tak potom tady je jednoduchý kód, který vlastně vytvoří jednoduchou konstrukci, která se skládá ze 4 sloupů jedné desky a nějakého zatížení. Ten jednoduchý příklad si ukážeme potom během té krátké demonstrace, která je v plánu. Takže máme příklady a dokumentaci publikovanou na internetu. Tak a protože vyhrál Python nad jinými jazyky, tak se pustíme do živé ukázky. Mám nějaké vývojové prostředí. V mém případě to je Visual Studio. Tady vlastně je zobrazeno to, co já všechno potřebuji udělat. Potřebuji přidat referenci na nějaké DLL. A jakmile mám přidanou referenci, tak potom už s tím můžu jednoduše pracovat. Tak já spustím tu moji jednoduchou aplikaci a budeme si během toho vyprávět to, co je v tom kódu a co se děje na pozadí. Úplně první to, co se stalo v tuto chvíli, je, že se nastavil takzvaný environment, který vlastně se inicializuje tím způsobem, že já potřebuji tomu mému nástroji, který vytvářím, říct, kde mám instalaci CI Engineer, kde chci umisťovat nějaké dočasné soubory a nějakou verzi toho OpenAPI. Tady potom si můžu zvolit vlastně nějaký styl té práce s tím CI Engineerem chci použít, jestli chci použít interaktivní mod z GUI, což je ten můj případ. A tady potom je příkaz, který je obsažen v té třídě environment a startuje CI Engineer. Tady dole na liště je vidět, že CI Engineer mi startuje. Jakmile je CI Engineer nastartován, tak potom potřebuji provést načtení nějakého prázdného projektu nebo nějakého projektu, který již něco obsahuje. Je to z toho důvodu, abych já vlastně měl přístupné vlastně, dejme tomu, knihovny pro materiál, knihovny pro jednotlivé prvky, tak abych je mohl jednoduše referencovat. Mohl bych zvolit i systém, že bych vytvářel ten projekt, jenomže by na mě začaly vyskakovat nějaké dialogy z uživatelského prostředí a to v některých případech já nechci. Takže otevřu nějaký, dejme tomu, šablonový projekt
Potom, co tedy mám ten projekt otevřený, tak už se můžu připravovat v tom mém nástroji tím, že začnu vytvářet materiály, že začnu vytvářet průřezy a tak dále. Já tady začínám s tím, že začínám vytvářet materiály a celé to funguje tak, že já nejdřív zkonstruuji nějaký objekt, který popisuje ten materiál a potom zavolám metodu z toho OpenAPI, která mi ten objekt na základě daného popisu vytvoří. A právě abych tohle mohl dělat, potřebuji mít vždycky u všech objektů nějaké jednoznačné identifikátory. A potřebuji identifikovat nějaký prvek. To je právě tahle řádka, kdy já vytvářím nějaký identifikátor. Pak samozřejmě chci vědět, jaký materiál mám vytvořit. Já tady mám ten tvorbu toho materiálu, takže jednoznačný identifikátor, jméno toho materiálu, které bude viditelné ve SCI Engineer a ta třída toho materiálu. Tak já si tady pošoupnu o něco dále. Tak a zadám pro ocel zadám S235. Vím tady třídu té ocely a nechám vytvořit ten materiál. Říkal jsem ten jednoduchý příklad, čtyři sloupy, které jsou ocelové a deska, která je betonová, čili stejným způsobem vytvářím materiál beton, že tím stylem, jak je ten materiál pojmenovaný ve SCI Engineer, já ho zapisuji. Tak zase vytvořím materiál. Teď mám vytvořené materiály. Pro sloup ještě potřebuji vytvořit nějaký průřez. Opět tady ta moje aplikace, kterou jsem vytvořil, se mi ptá na to, jaký průřez mám použít. Použiju HA 260. Tak mám vytvořený průřez. A teď si zadám nějaké geometrické parametry, abych potom měl ten model vytvořen. Parametr A je jedna strana obdélníku té desky. Tak. A to tady po pošoupu. Tak, mám takovéhle parametry. Začnu vytvářet uzly, které jsou definovány opět nějakým jednoznačným identifikátorem, jejich názvem a souřadnicemi. Ty souřadnice právě jsou, dejme tomu, sparametrizovány těmi mými parametry A, B, C. Vždycky je to tady X, Y, Z. Vytvořím body, vytvořím identifikátory pro nosníky a teď začnu vytvořím objekt nosník, který má jednoznačný identifikátor, jméno toho nosníku, abych potom s ním dokázal pracovat. Průřez, identifikátor toho průřezu, který má být použit, ty jednoznačné identifikátory, dá se to přirovnat vlastně k databázím, kdy vždycky v té databázi, v té dané tabulce musí mít nějaký primární klíč, tak abych potom se na tu řádku v té databázi dokázal jednoznačně odkazovat. Takže dá se to přirovnat k tomu, čili nějaký odkaz na ten materiál, tak abych ho tam nemusel plnit znova celý. A potom dva body, mezi kterými bude vlastně zkonstruován v tomto případě ten sloup. Tak. Mám vytvořené sloupy, teď jednoduchým příkazem na vytvoření podpory vytvořím podporu, která má název
a nějaký daný bod. V tomhle případě a v téhle verzi OpenAPI se vytvoří podpora, která je vytknutí. V případě toho interaktivního režimu samozřejmě já potom v tom uživatelském rozhraní to dokážu změnit na i něco, například nějakou kloubovou podporu. Tak, definuji pole z uzly pro tvorbu té desky. Tak, teď ta aplikace se mi zeptá na tloušťku desky. Deska se vytvoří stejný mechanismus, který jsem využíval doteď. Vytvářím skupinu zatížení, vytvářím zatěžovací stav, který patří do té vytvořené skupiny zatížení LG1. A do toho zatěžovacího stavu teď vytvořím plošné zatížení. Tak já tady mám opět vstupní hodnotu pro to plošné zatížení. Zadal jsem minus 12 500, protože celé to OpenAPI, všechny ty vstupy, vlastně, které já zadávám, jsou v jednotkách SI, v základních jednotkách, to znamená metry, newtony, newton metry a tak dále, tak aby jsme předešli nějakým komplikacím s nějakými nekonzistencemi v jednotkách, čili minus 12 500. Tak, do této chvíle jsem vytvářel ty objekty v podstatě mimo SCI Engineer do nějakého, dejme tomu, dočasného úložiště. A tahle řádka mi teď o ten příkaz refresh model mi zajistí to, že všechny ty informace, které já jsem si doteď připravil v nějakém tom dočasném úložišti, jsou odeslány do aplikace SCI Engineer. Takže teď vlastně SCI Engineer přijímá ty informace z té aplikace. Tak, trošku mi to problikne, ta konstrukce se tam objeví v případě potom, že mám ten model vytvořen, tak potom dál s tím jde pracovat, že pustím lineární výpočet, čili celou dobu jsem vytvářel vlastně takovouhle jednoduchou konstrukci, kdy tady průřez se jmenuje steel.hr, je to HR260, pokud já rozkliknu ty parametry toho průřezu, zjistím, že to je z materiálu S200, S235. A tady je plošné zatížení, které má velikost minus 12,5 kN na metr čtvereční. Tak mám takovýhle model, když si tady zapnu ty podpory, jsou tady vidět vetknutí. A teď to mohu změnit a potom pokračovat dál v tom skriptu. A SCI Engine vlastně bude pracovat s tím změněným modelem. Tak, vrátím-li se do toho mého vývojového nástroje. Tak, příkaz na spuštění výpočtu. Na pozadí probíhá výpočet ve SCI Engineer. Výpočet proběhne. Připraví se výsledky a s těmi výsledky já potom dále mohu pracovat. První, co musím udělat, je musím inicializovat nějaký objekt, který se bude starat o ty výsledky. Připravím si nějaký kontejner, který já potom naplním těmi výsledky. V tomhle případě budu chtít vnitřní síly pro Beam B1. Čili mám připraven nějaký, dejme tomu, prázdný kontejner. A to, co mě ještě čeká, je, že já potřebuji SCI Engineer říct, že chci výsledky pro
zatěžovací stav. Ten zatěžovací stav má nějaký jednoznačný identifikátor, který zde je pojmenován jako LC1, že ty výsledky, které já budu očekávat a které jsou zadány tomu klíči, jsou pro nosník. Ten nosník má jméno, které já jsem použil B1, že jsou to nějaké jednodimenzionální výsledky, ty nějaké jsou vnitřní síly a pro ty vnitřní síly chci použít lokální systém. Tak. A potom se mohu vlastně dotázat na výsledky a nechat si ty výsledky vytisknout. To samé můžu udělat i pro tu desku, kdy já budu chtít pro ten samý zatěžovací stav výsledky pro desku S1, plošné výsledky, deformace v lokálním souřadnicovém systému. Ty výsledky si vyzvednu, nechám si ty výsledky tady vytisknout, takže pro všechny konečně prvkové elementy já získám vlastně všechny hodnoty. Tady je to na 2/10 místa, není tam ten výsledek vidět. A teď tady nějakým cyklem budu chtít zjistit, jaká je maximální deformace na té dané desce. Takže já využiju toho, že mám to mám připravené, tak a o něco popojedu. A pokud se potom vrátím tady do toho výstupu, tak vidím, že maximální deformace na té desce má takovouhle hodnotu. Tak pokud já se podívám do SCIA Engineer a teď bych vlastně chtěl udělat to, co jsem udělal v tom skriptu, tak v případě těch vnitřních sil pro B1, takže tady si vyberu B1, vnitřní síly, já si nechám vykreslit MY, zatěžovací stav LC1, takže a tak to ještě udělám tímto způsobem. Tak. Takže to, co jsem provedl teď klikáním v tom uživatelském rozhraní, jsem udělal na základě těch příkazů, které byly obsaženy v tom skriptu toho Pythonu. A v případě té desky tak je to mělo být tento výsledek. A pokud tohle je hodnota, která je v základních jednotkách, to znamená v metrech, tak je to 2,88 mm, což po zaokrouhlení je tahle hodnota, takže maximum je někde uprostřed, tak použiju-li na to tabulkový výstup, tak je to tento řádek, čili ten algoritmus nebo ten skript, který já jsem napsal, mi vlastně našel tenhle řádek a potom dál s tím nějakým způsobem mohu operovat. Já se vrátím zpět. Poslední řádek jenom vlastně uzavře všechny otevřené projekty s tím, že já nechci provést žádné změny v tom svém daném skriptu. Čili tímto způsobem já jsem schopen napsat aplikaci v Pythonu, nebo skript v Pythonu, který mi vytvoří model ve SCIA Engineeru, vytvoří zatížení, spustí lineární výpočet a získám výsledky. To samé
dokážu napsat v jazyce C Sharp naprosto stejným způsobem. Tady mám tu výhodu oproti tomu Pythonu, že já mohu velmi jednoduchým způsobem používat nástroje, které jsou spojené s tím dotnetem a mohu nahlížet do té knihovny nebo do toho OpenAPI, které jsou tam obsaženy. Podívám-li se na ten environment, tak tady vidím všechny metody, které jsou pro mě dostupné. V případě například aktualizace projektu, tak vidím, že to chce po mně nějaký typ projektu pomocí textového vstupu cestu k tomu souboru, který já chci použít pro aktualizaci a nějaké ID projektu. A teď, když jednoduše kliknu na tu proměnou, dostanu se na ty jednotlivé parametry nebo jednotlivé enumerace té proměnné, které já mohu použít. V případě toho Pythonu, tak tam mohu vlastně použít to samé, čili no, to samé ve webovém prohlížeči, čili tady mám třídu environment. Ta třída má jednotlivé členy a tady potom vidím, že potřebuji, že typ projektu, který je dán nějakou enumerací, cestu, projekt ID. Pokud kliknu na enumeraci, tak mi tady vyjede vysvětlení. Čili v případě C-sharpové aplikace nebo VB.NET aplikace, tam skvěle mohu používat IntelliSense, který Visual Studio. V případě, že konstruji nějaký, mám skript, který je v nějakém skriptovacím jazyce, například v tom Pythonu, který vlastně není kompilovaný a běží, tak mohu použít online nápovědu. Zmiňoval jsem se ještě o VBA. Pokud se v Excelu vytvářím makra, používám VBA, tak tam je také možnost přidat referenci na OpenAPI a potom používat vlastně prohlížeč toho objektu stejně jako ve Visual Studio. Z té živé ukázky je to vše, co jsem chtěl ukázat. A teď nějaké shrnutí vlastně toho, o čem jsme se, nebo o čem já jsem vám celou dobu vyprávěl. Parametrický design, nebo parametrický návrh, je to rostoucí trend, který se objevuje v té naší komunitě, založeno na většinou na modelování vztahů mezi objekty na základě nějakého algoritmu s nějakým cílem. Jsme schopni použít nebo využít SCI a Engineer dohromady s Grasshopperem díky našemu pluginu, díky naší koale, a nebo potom díky OpenAPI, například s Dynamem. OpenAPI jako takové slouží pro komunikaci se SCI a Engineer. Můžete vytvořit model, zadat zatížení a pustit lineární výpočet, získat výsledky a s těmi výsledky nějakým dalším způsobem v té dané aplikaci dál pracovat, čili dopsat si nějaké posouzení nebo nějaké další věci, optimalizace a tak dále. Čili celé to slouží jako možnost tvorby vlastních aplikací s využitím SCI Engineer jako nějaké kalkulačky na pozadí. Máme ještě, myslím, posledních 10 minut. Já jsem vše, co jsem vám chtěl sdělit, jsem vyčerpal. Já se ještě podívám na dotazy, které padly, a
případně dotazy, které nebyly zodpovězeny, tak můžeme zodpovědět teď přímo online formou. Dotaz, jestli máme nějaké příklady s použitím Dynama. Dynama zatím nemáme, protože s Dynamem jako takovým nemáme žádné zkušenosti. My jsme si byli schopni osahat Rhino a Grasshopper, ale nenašli jsme ve svých řadách nikoho, kdo by dokázal pracovat s Dynamem a nějak nás do toho zasvětit. Takže pokud vás můžeme využít, tak určitě se nám to hodilo. Aspoň získat nějaké znalosti, jak to se použít. Ale to, co já vím o Dynamu, je, že Dynamo dokáže stejně jako Grasshopper obsahovat komponenty, které jsou vyplněny nějakým kódem, přičemž ten kód může být svým způsobem jazykově libovolný, C# nebo Python a tak dále. Takže určitě to lze, ale žádné zkušenosti ani příklad s tím nemáme. Tak počkám ještě nějaký další dotaz, pokud žádný další dotaz nepadne. Tak vypadá to, že prezentace obsahovala hodně informací. Dotazy byly zodpovězeni. I nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste se zúčastnili našeho webináře, který byl zaměřen na parametrický návrh naší koalu a OpenAPI, a popřát vám hezký zbytek vašeho dne. Děkuji vám za vaši pozornost a někdy příště nějakého webináře. Naschledanou.